Já bych vás chtěl jménem klubu investorů přivítat na naší další přednášce. Těší mě, že i v 10. týdnu výuky jsme zaplnili tady RV 209 a dnešní pozvání přijal pan Zdeněk Tůma, současně z KPMG. Znáte určitě jako bývalého guvernéra ČNB a pohovoří nám o současných problémech centrálních bank. Zdeněk Tůma. Děkuji za pozvání, doufám, že mě budete slyšet i vzadu, že to zvládneme i bez mikrofonu, kdyby ne, tak zvolejte, já zkusím mluvit víc na hlas. Já když jsem byl pozván, tak jsme tak meditovali nad tím, co by mohlo být téma, takže původně zadání bylo hodně široké. Já jsem nakonec říkal, tak pojďme začít mandátem centrální banky, když chápu, že je řada zajímavých a zajímavějších otázek, jako třeba kdy ČNB opustí fixní režim a jaká pak bude úroveň koruny a jaké budou dopady Brexitu a jaké budou dopady nové politiky Spojených států. Na což asi tušíte, že bych vám stejně nedokázal příliš odpovědět a to ještě neznamená, že se o tom nemůžeme případně v diskuzi bavit. Takže tam moje úvodní slova budou o tom relativně jakoby akademickém tématku mandát centrálních bank, protože přesto, že to může vypadat jako hodně akademické téma, tak mi připadá, že je docela důležité a že centrální banky se dostaly na určitou křižovatku a trošku, jako možná je příliš silné říct, že tápou, ale rozhodně hledají, jak do jaké míry jejich mandáty jsou momentálně kompatibilní. Všichni asi víte nebo nějak tušíte, že centrální banky mají na starosti cenovou stabilitu. Asi taky víte, že má řada z nich, ne všechny, někdy je třeba dohled nad finančním sektorem oddělený, někdy je součástí toho mandátu. A centrální banky v poslední době dostaly celou řadu dalších mandátů, takže je to jedna z těch otázek, které před nimi dneska stojí. A já nebudu mluvit příliš o historii, ale velmi rychle proletíme takové to nejpodstatnější, co já si myslím, jako že vede k té dnešní situaci a k tomu uvědomit si, že měnová politika není kanonická a že ta pravidla, podle kterých se chovala před pár desítkama let, nemusí platit dneska a to, co jsme dělali posledních 20 let, nemusí platit za příštích 10 let. Takže zaprvé jsem chtěl připomenout, že měnová politika jako taková je velmi mladý obor. Za druhé připomenout, že dneska, což je zase nová věc, hodně nová věc, posledních pár let, že vlastně žijeme v prostředí neplnohodnotných peněz, takže to prostě budíš peníze. Nějaká autorita řekne, nech existuje koruna, on existuje koruna, my to respektujeme. A hlavně trochu se zastavit toho cílování inflace a samozřejmě to, co už jsem naznačil, potom té současné situaci, kde centrální banky se rozhodují mezi svými mandáty a snaží se je nějakým způsobem sladit. Tady sice na jedné straně říkám, že měnová politika je mladá, na druhé straně po věky věků nějaká cenová stabilita nebo stabilita měny byla důležitá, takže tohle kdysi našel, není to tak, že bych si povrče četl kosmovou kroniku, myslím, že jsem to neobjevil sám, ale to je jeden citát, které mám docela rád. Proto připomenutí toho, že je to hodně mladá disciplína, tak centrální banky, jako byť ty nejstarší, jako je švédská Riksbank a Bank of England, už existují několik staletí, tak spíš souvisely, nebo jejich úloha souvisela s emisí peněz a s fungováním bankovního sektoru. Ale vlastně i americký Fed je poměrně mladá instituce, který vznikal teprve po sérii bankovních krizí koncem 19. století, takže tu jeho funkci vnímám osobně spíš z hlediska stability bankovního sektoru víc než z hlediska cenové stability. Druhá věc, kterou je potřeba si uvědomit, že ta první polovina 20. století se opírala primárně, vlastně až do těch 70. let minulého století se opírala o zlatý standard a postupně přešla k fixním kurzům, což z hlediska toho, jak dneska chápeme měnovou politiku, o které říkáme, že by měla být předhledící, tak to byl nějaký automatický systém, kdy jako ve zlatém standardu, jestliže jedna země měla deficit platební bilance, jak to potom vyrovnávala nějakými transfery zlata.
takže rozhodně tam nebyl prostor pro aktivní měnovou politiku, jaký dneska známe. Podobně fixní kurz, to už je něco, co téměř ještě jako, možná vy nepamatujete, ale já pamatuju, když jsem to také tehdy tak nevnímal, ale když si vezmete vznik eura, eurozóny, tak de facto Evropa přecházela ty hlavní země od nějakého režimu fixních kurzů a ten jakoby floating, který jako se stal převažující politikou v celé řadě zemí světa, je záležitostí posledních 30 let. Takže jenom říkám, měnová politika, jak ji dneska známe, tak je opravdu záležitostí posledních 30 let. A takže vidíte, že během těch posledních 100 let se funkce poměrně měnila. Často v téhle souvislosti potom padá otázka, jestli relativně malé země, jestliže teda máme nezávislou měnovou politiku, jestli relativně malé země, jako jsme my, ale jsou řada menších zemí, jako je Albánie, která taky cíluje inflaci, jestli mají šanci na to, aby dokázali stabilizovat, nebo aby si dokázali vybrat svůj cíl a držet se ho. Takže v případě třeba Albánie, která také se snažila cílovat inflaci, si takhle malá země, která je vystavená šokům ze zahraničí prostřednictvím platební bilance, tak jestli to má šanci ustabilizovat. A tady je taková hezká ilustrace toho, že třeba my, jak se dneska díváme na Německo a řada lidí říká, stejně nemůžeme mít nezávislou měnovou politiku, naše expozice vůči Německu, vůči eurozóně je příliš velká, takže stejně by bylo nejlepší buď mít euro nebo fixní kurz. Tak tady vidíme, že v situaci, která byla po první světové válce, že přestože Německo, které jako mělo napřed jakoby drželo jakoby fixní kurz, ale potom cenová hladina uletěla, takže to je ta známá hyperinflace v Německu po první světové válce, která vstoupila jak do učebnic, tak do knih, jako třeba román Remarka. Tak vidíme, že ve stejné době Československo dokázalo sledovat určitou politiku, která a ten průběh cenové hladiny se významně lišil od toho, jak vlastně ta sousední země a už tedy samozřejmě velký hegemon, náš soused, se lišila. Takže měnová politika nezávislá existovat může. Vždycky existuje nějaký stupeň volnosti, pokud máte nezávislou měnovou politiku, ale rozhodujete se potom o určitých pravidlech. Tady připomínám také pojem časové nekonzistence, s kterým jako, kdo jste dělali nějaký kurz měnové politiky, tak jste se asi setkali. A to souvisí s tím, že pokud uvažujeme, že nemáme nezávislou centrální banku, máme nějakou autoritu, třeba vládu, a vláda sleduje cíle, samozřejmě chce také stabilní cenovou hladinu, protože lidé nemají rádi, aby to příliš kolísalo, chce nějakou stabilní měnu, aby z hlediska kurzů byla poměrně stabilní, ale chce také rozumný hospodářský růst a růst platů a tohle všechno chce jako dodávat. A ty cíle nejsou vždycky kompatibilní, takže vláda to slíbí a pak si řekne, fajn, blíží se volby, tak já trochu jako malinko překvapím, malinko jenom jako pustím víc peněz, zvednu peněžní zásobu, tím se mi zvedne ekonomika a vyberu víc na daních a budu moc víc štědřejší. A tím, že lidi překvapím, tak to nebudou čekat, takže se vlastně nic nestane, ta ekonomika se tomu přizpůsobí. A to je ta časová nekonzistence, protože tohle překvapení nebude jaksi konzistentní v čase, lidé se úplně překvapovat nenechají a vláda jakoby při tom svém úmyslu nebude v čase konzistentní a povede to k tomu, že inflace postupně povede nahoru. A to vede ke dvou věcem, je to jeden z těch problém časové nekonzistence, jeden z důvodů. Za prvé, proč vznikly nezávislé centrální banky a proč jejich nezávislost je etablována v zákoně nebo v ústavě. A za druhé, proč ta dnešní měnová politika je tzv. Rules-based, je založena na nějakém pravidle. A těch pravidel je celá řada, jeden z nich samozřejmě může být fixní kurz, může to být peněžní zásoba, takže do dneška potkáte mnoho lidí, kteří se hlásí k monetarismu. Na druhé straně monetaristi si myslím, že jsou jakoby prakticky všichni centrální bankéři a to i přesto, že třeba nesledují cílování peněžní zásoby. A asi jste taky už mnohokrát slyšeli slavný výrok, my jsme neopustili peněžní zásobu, ale ona opustila nás. Jinými slovy,
je velmi těžké analyzovat a určit příčiny kolísání poptávky po penězích, která je velmi nestabilní, a to je jeden z důvodů, proč jako monetarismus ve smyslu toho, že by byl základem měnové politiky, se nikde stabilně neuchytil, i když jakoby to rácio, že jakoby peněžní zásoba vždycky, pokud poroste příliš rychle, povede k inflaci, tak to nikdo nebude rozporovat. Takže ze všech těch pravidel, které se v posledních 30 až 50 letech objevovaly a které centrální banky testovaly, tak nakonec tou převažující politikou se stalo v širokém slova smyslu cílování peněžní zásoby, i když ne vždycky je to přesně tahle podoba, třeba Evropská centrální banka by se bránila a říká, my necílujeme inflaci, ale máme nějaký dvoupilířový systém a máme definici cenové stability a vedle toho máme ještě se díváme na tempo růstu peněžní zásoby a jeho volatilitu, takže se brání tomu, že by měli jenom jeden. Ale v každém případě je tam nějaká definice cenové stability, kterou i ECB, ale i třeba americká centrální banka sleduje. Co si myslím, že já považuji za docela důležité, je pojem, kterému říkám mentalita centrálních bank, s čím se člověk většinou v učebnici nepotká, ale pro mě bylo zajímavé, protože já jsem přišel do centrální banky v době, kdy začala cílovat inflaci a do roku 98 měla vlastně politiku fixního kurzu. A zajímavé je, že ono nemůžete říct a příští rok začnu cílovat inflaci, nebo říct to můžete, ale znamená to změnu procesů a já upozorňuji na to, že to znamená i změnu mentality. Vy potřebujete jiný typ analýzy, potřebujete trošku jinak přemýšlející lidi, takže není to proces, který proběhne úplně přes noc a trvá to nějakou dobu. Stejně tak trvá vlastně i společnosti, aby si na to zvykla. Takže my, když poprvé jsme zažili první šok apreciační začátkem minulé dekády, tak jsme byli pod velkým tlakem vývozců, protože pro ně z hlediska konkurenceschopnosti to byla velká rána a byli zvyklí z té předcházející dekády, že kurz jako je fixní a že jim nespůsobuje takové problémy a měli pocit, že nějaká autorita, centrální banka, nejlépe by to měla řešit. Takže všichni se tomu musí nějak přizpůsobit a zvyknout si na to, že to je nějaká nová nejistota a i centrální banka se do značné míry musí změnit. Ten systém je daleko víc forward-looking a vpředhledící, takže jak víte, tak na rozdíl od fixního kurzu, kde centrální banka se jenom dívá, kde je kurz a jestliže má, říká, tak je to fixní vůči košimně, nebo vůči euru, nebo vůči dolaru, tak jenom intervenuje tak, aby to držela teda v nějakém pásmu, které si přece vzala. Pokud cílujete inflaci nebo máte nějakou definici cenové stability, tak se musíte dívat ten rok až dva dopředu, což je zhruba ta transmise měnové politiky a díváte se, jestli ta vaše předpověď se odchyluje od toho cíla, pokud ne, tak by měla centrální banka reagovat vlastně už dříve, než ta situace nastane. A pochopitelně dneska jako velká jako kritici toho režimu měnové politiky, toho cílování inflace, asi jste se s tím setkali, říkají, ale stejně to centrální banka neumí prognozovat a nic se pořádně prognozovat jakoby nedá, takže jako celá ta politika je špatně. Samozřejmě, že každá prognóza, kterou publikujete, tak už v tom okamžiku je špatně, protože vy můžete použít jenom informace, které v tom okamžiku znáte a vlastně, když to publikujete, tak už jako nastupují jako nové informace, takže každá ta prognóza bude nějakým způsobem vychýlená. A při všech těch výhradách osobně samozřejmě jsem v tomhle bias, protože jsem jakoby působil v centrální bance jako v době, kdy jsme cílovali inflaci, tak jsem s tím systémem asi nejvíc rostlý, ale pořád si myslím, že jako dodává velmi dobré výsledky v těch posledních 20-30 letech, kdy většina centrálních bank na světě to používá. Teď se dostávám ještě k těm mandátům, ale se připomínám dalšího velikána první poloviny 20. století, Karla Engliše, který byl v té době minister financí na ustavující schůzi Národní banky Československé, ale byl zároveň později i guvernérem a později, jak asi víte, i rektorem a zakladatelem Masarykovy univerzity v Brně. Takže muž mnoha
mnoha povolání a on také jakoby připomínal na tom ustavujícím schůzi tu důležitost stability cen a stability měny. No a dneska žijeme v tom prostředí na rozdíl od té první poloviny 20. století, kdy prostě peníze jsou v zásadě potištěné papírky. Jejich hodnota je dána vlastně jenom výrokem té autority, která řekne, nechť jsou peníze, a někde v zákoně řekne, existuje tato měna, ta se dělí na tolik a tolik, v našem případě třeba haléřů, a to je jediné legální platidlo, které musí všichni respektovat. Takže to je to, proto je toto fiat lux, budiš světlo, fiat money, budiš peníze. To je také samozřejmě jedna jakoby z věcí, které jsou dneska velkým předmětem debat, protože zejména jak finanční krize ukázala tu poměrně velkou nestabilitu finančního systému, tak si mnozí kladou otázku, jestli tyto neplnohodnotné peníze, není to příliš jako velká volnost pro tu ekonomiku a příliš velká volnost pro finanční zprostředkování, a protože vlastně nabídka peněz a peněžní zásoba není dostatečně pod kontrolou. Takže už po první, po velké krizi byli ekonomé, kteří navrhovali jiný systém, který se dneska také znovu diskutuje, kde by centrální banky plně garantovaly vlastně veškerou emisi peněz v oběhu. A to už se dostávám potom jako k tomu, kde se to dneska nachází. Takže ty hlavní charakteristiky toho cílování inflace. Já bych tam možná jako řekl na jednom příkladu, že v okamžiku, kdy asi se k tomu tématu stejně dostaneme, kdy ČNB začala intervenovat, tak intervenovala v době, kdy z hlediska hospodářského cyklu byla centrální banka, byla ekonomika pod svým potenciálem, takže byla tam takzvaná mezera výstupu. A je zcela legitimní, a to je jako vlastně ten mandát centrální banky, aby prostřednictvím cenové stability se snažila vyhladit ten průběh hospodářského cyklu. Takže jako v okamžiku, kdy ekonomika pod potenciálem, inflace padá, tak to je přesně okamžik, kdyby centrální banka měla uvolnit měnovou politiku. Takže v tom prostředí nulových úrokových sazeb jako bylo celkem přirozené, že sáhla po intervenci. Nicméně pod potenciálem není, takže je legitimní otázka, proč ten první a druhý a třetí rok pořád zůstává v tom intervenčním režimu. A to už není proto, že by vyhlazovala business cycle, ale už je to daleko víc o tom řízení inflačních očekávání a o tom, že pořád inflace zůstávala významně pod cílem. Takže daleko víc než nějaký podpora růstu, tak šlo daleko víc už o řízení inflačních očekávání, než na reakci toho, kde se ekonomika nacházela v hospodářském cyklu. Dneska není pochyb o tom, že ekonomika roste poměrně stabilně, nejsou to tam tempa růstu, na která jsme byli zvyklé z předcházející dekády, ale prostě to rychlé dohání vyspělejšího světa asi máme za sebou a musíme se smířit s trošku pomalejším, nebo musíme, nemusíme, ale já se obávám, že se musíme smířit s trošku nižším růstem, než bylo dřív. Jinak pro zajímavost, když říkám, že ty peníze nejsou plnohodnotné, tak jakokoliv schválně jako si zkuste tipnout, kolik vlastně stojí centrální banku, ta hodnota je jasná, že když mám stovku, tak hodnota je stovka, ale kolik to stojí centrální banku emitovat tu bankovku, jestli je to 10 halířů, nebo 10 korun, nebo 5 korun, nebo máte nějaký odhad, kdo si myslí, že to je kolem 2 korun, přihlašte se. Kdo si myslí, že to je mezi 2 a 5 korunama, a kdo si myslí, že to je víc jak 5 korun. Je to takhle, není to úplně u všech bankovek stejné, ty vyšší nominální hodnoty, záleží to na tom, kolik, ale tam nebudou velké rozdíly, jaké mají zabezpečovací bezpečnostní prvky, a to je mimochodem také občas důvod, proč zhruba jednou za 7-8 let se dělá nějaký upgrade bankovek a zavádí si nové bezpečnostní prvky proti falzifikaci. A ono to bude se pohybovat tak někde mezi 2 a 4 korunama. Já dneska na tu cenu taky nemůžu
nemůžu úplně přísahat, ona to centrální banka ani přesně neříká, ale ty nižší nominální hodnoty jsou trošku levnější, je to přece jakoby trochu menší papír, ten papír něco stojí, ale tak někde mezi 2-4 korunami, s tím, že pochopitelně ty, co jsou vysokoobrátkové, jako je stovka, dvoustovka, tisícovka, tak vám nevydrží tak dlouho, tak rok, dva, pak se stavujou a jako opotřebené a budou objevovat ty vyšší nominální hodnoty zůstávají. A mimochodem to taky trochu odboču od toho jádra, co teď jako povídám, ale myslím, že i s ohledem na nedávné rozhodnutí ECB, že by se zrušily 500 jako nominální hodnota eurová, tak je to tak, že vlastně nevím, kolik z vás vidělo jako eurovou 500, jo? Asi ani sám jsem, myslím, ji viděl a 5000 českou jsem viděl, ale ne, že bych jako je běžně nosil. A přesto vlastně v oběhu, když jsem se na to díval někdy loni, předloni, v oběhu tolik bankovek, že všichni tady, jak sedíte, a celá populace bychom měli mít momentálně 2 5000 v kapse každý. Jo? Takže to je jeden z těch argumentů, že to de facto jsou jenom nějaké tezauraci, mimobankovní tezauraci hodnoty a samozřejmě logicky to vede k podezření, že je to nějak spojené se stínovou ekonomikou. Takže zhruba třetina oběživa, které je v oběhu, je v té nejvyšší nominální hodnotě a je to velmi obrovné číslo pro nás jako pro eurozónu. Tady jenom připomínám vlastně jakoby tu na jedné straně hodně volatilní průběh inflace u nás, kdy koncem 90. let se začínalo na dvouciferných číslech, jenom připomínám, a to tady nemám vyznačené, ta červená je celková, takzvaně headline inflation, a ta modrá, což už dneska si ani nepamatujeme, že když začala cílovat inflaci, tak byla toho názoru a celkem oprávněně, že celkovou inflaci nemá úplně pod kontrolou, z toho důvodu, že je tam řada cen, například regulovaných státem, které nemůže bezprostředně ovlivnit, což tehdy byla asi čtvrtina až třetina spotřebního koše, tak začínala s cílováním takzvané čisté inflace, net inflation, ale to potom se opustilo v roce 2002 a přešlo se na cíl celkové inflace. Já to ukazuji jenom proto, že ta volatilita je poměrně značná, přesto ČNB byla hodnocena, řekl bych, finančními trhy a mezinárodním fondem velmi pozitivně. A to je, se vracím k té otázce, jestli jako malé ekonomiky můžou používat ten režim cílování inflace. Samozřejmě, že v okamžiku, kdy jste malá, poměrně otevřená ekonomika, což malé otevřené ekonomiky z definice bývají, pokud se nejedná o Severní Koreu, tak potom jako inkasujete ty vnější šoky. A ty vnější šoky vedou jak k určité volatilitě kurzu, tak i k volatilitě inflace, kterou centrální banka nemůže úplně vykompenzovat. Tohle ovšem není třeba tenhle zub, to není důsledek nějakého vnějšího šoku, ale to byla změna spotřebních daní. Česká vláda zvyšovala spotřební daně a docházelo k jednorázovému šoku. Zajímavé na tom bylo, že to bylo vlastně těsně před finanční krizí a přestože ceny šly nahoru, tak což by člověk čekal, že bude centrální banka přitahovat a zvyšovat sazby a zpřísňovat měnovou politiku, tak opak byl pravdou a my jsme vlastně v té fázi, kdy inflace šla nahoru, tak jsme sazby snižovali. A to bylo právě z toho důvodu, že jsme věděli, že to je jednorázový efekt, který je spojen vlastně jenom s posunem, jednorázným posunem cenové hladiny, spojený s nárůstem spotřebních daní, který už nebude mít v příštím roce efekt. Centrální banku zajímají jenom sekundární efekty. A nakonec se to ukázalo, jak si velmi spíš jsme měli kliku, než by to bylo prozíravé, protože jako potom nastoupila krize, takže to, že jsme začali snižovat sazby včas, tak bylo fajn a samozřejmě pak ten pokles sazeb pokračoval. Ale přes ten radikální pokles sazeb krize, jak vidíte, tak inflace dotlačila velmi nízko a na těch velmi nízkých hodnotách zůstává do dneška, ten konec tam není a ten už dobře znáte. Takže kde jsme se teď ocitli, takže to všechno jakoby úvod spíš jako k naší dnešní diskuzi, protože já věřím, že spíš budete mít
dost otázek a nemyslím, že bych tady měl povídat hodinu takhle večer. Takže nejenom ČNB, ale celá řada centrálních bank ve světě se dostala vlastně na tu bariéru nulorokových sazeb, kde před pár lety bych jako nevěřil, že se někdy může dostat. Takže já se třeba musím přiznat, že jsem vlastně několikrát musel korigovat svoje přesvědčení, když jsem byl jako na tom přelomu konce 90. let a začátkem té minulé dekády v centrální bance. Já jsem si neuměl představit, že bychom někdy šli pod 5% hranici úrokových sazeb v dohledné době. Jo. Ale jakoby ten ekonomický vývoj a to zejména posilování kurzu jakoby nás tlačilo velmi rychle dolů s úrokovými sazbami, pak jsme prorazili sazby na dolaru a na euro a něco, co jako pár let by potom pro mě bylo nepředstavitelné. Takže už jsem si pak zvykl říkat, jediná hranice je pro mě nulová hranice úrokových sazeb a dneska se ukazuje, že ani ta nulová hranice nemusí být úplně konečná. Takže těch možností centrální banka sice má několik, ale velmi obtížně se z toho vybírá. Buď nebude konat a bude rezignovat na ten svůj cíl, to znamená v případě zemí, které cílou inflaci, nebude rezignovat na cílování inflace a připustí nějaký deflační vývoj. Pokud se podíváme ve světě, tak třeba Japonsko, které se v tom plácelo hodně dlouho. Jeden z těch nápadů, který se objevoval, ale který samozřejmě by bylo třeba uplatnit v jiných dobách, a byl to Oliver Blanchard z IMF, který říkal, že by bylo bývalo lepší, kdyby centrální banky měly vyšší inflační cíl, protože by pak měly větší manévrovací prostor jako k nule a samozřejmě tím pádem i k nulovým úrokovým sazbám. Quantitative easing, který, jak víme, tak dělá celá řada centrálních bank. V našem případě, kde přece ta likvidita na trhu je poměrně velká a je to otevřená ekonomika, tak já se domnívám, že ta varianta devizových intervencí je lepší. No a to, co se o tom už jako zcela extrémní věci jako diskutuje, ale jako minimálně mezi akademiky celkem seriózně, zatím si asi neumím dost dobře představit, že by jako nějaký policy maker na to našel odvahu, je teda ta varianta helicopter money, to znamená rozdávání peněz, jak se to popsalo v učebnici, jako z vrtulníku, ale fakticky by to mohlo vypadat tak, že každý by dostal nebo dostával, mělo by to být trochu systematické peníze, takže by to byl nějaký windfall gain pro domácnosti, aby se povzbudila spotřeba a prostě ekonomika se zvedla. No a pak už to, co jsem já naznačoval, to znamená nějaká významnější změna finančního systému, což je něco třeba o čem ve Švýcarsku myslím, že se snad má dokonce hlasovat, kde tam je skupina lidí, která propaguje změnu finančního systému s tím, že právě centrální banka by měla garantovat veškeré peníze, které jsou v oběhu. Dneska, jak víte, tak je to tak, že sice se jako často v širší veřejnosti říká centrální banka tiskne peníze, ale ona opravdu tiskne jenom tu hotovost, ale peníze vlastně vznikají prostřednictvím finančního zprostředkování přes komerční banky a centrální banka to právě kontroluje jenom přes cenu peněz a přes pohyb úrokových sazeb. No a to další dilema, které centrální banka mají, že pro ně to není nové téma, to znamená jakoby finanční stabilita. Jinými slovy, jeden ten kritický proud vůči centrální bankám je, že si vybrali jeden malý segment, nějakou kategorii cen, která nezohledňuje jako veškeré trhy, to znamená spotřebitelské ceny. A říkají, my cílujeme inflaci, ale ve skutečnosti cílují pouze spotřebitelskou inflaci. Ale celá řada dalších trhů, trh s nemovitostmi, akciový trh, peněžní trh, dluhopisový a tak dál, kde vlastně centrální banka nějakým způsobem jako nekoná. To znamená, kritici říkají, že může docházet k velkým výkyvům a nerovnováhám na jiných trzích a soustředění se čistě na spotřebitelské ceny je příliš úzké. No a z toho se odvíjí potom ten
koncept finanční stability, což je něco, čím se centrální banky analyticky zabývaly již předtím, ale byli toho názoru, že měnová politika není ten správný nástroj, který by mohli použít, a to z toho důvodu, že vlastně neznají dobře transmisní mechanismus měnové politiky do těch ostatních částí, jako do těch ostatních částí, na ty ostatní trhy. A já bych to parafrázoval třeba tím, když Milton Friedman v 60. letech psal o roli měnové politiky, tak on říkal, nejlepší by bylo, kdyby centrální banka se rovnou dívala na inflaci a tu se snažila nějak, možná asi neřekl přesně cílovat, ale to ovlivňovat. To by měl být ten konečný cíl. Ale protože neznáme dost jako o zpoždění v měnové politice a neznáme dost o transmisi měnové politiky do ekonomiky, tak bude lepší cílovat peněžní zásobu jako by second best. A centrální banky postupně dospěly k závěru, že znají ten transmisní mechanismus dostatečně dobře, takže se začali dívat přímo na inflaci. Nicméně pořád jsou toho názoru, že neznají dost dobře tu transmisi měnové politiky do těch ostatních částí ekonomiky. A takže to je ten takzvaně ten macroprudential, ta oblast, která už jako má i dopady na finanční architekturu, nebo jak bychom to nazvali. Asi znáte tu novou instituci, která vznikla na začátku krize, Evropský European Systemic Risk Board, čili nějaký výbor pro Evropský výbor pro systémová rizika, který má za úkol právě jako se věnovat těm macroprudential záležitostem a dávat doporučení jednotlivým zemím, co dělat. Jaké jsou potom jakoby nástroje? A to je pořád jakoby ta debata, proto říkám, že je to velké téma kompatibility toho jako mandátu cenové stability a finanční stability. V okamžiku, kdy můžete používat jiné nástroje než měnová politika, to znamená požadovat po bankách víc kapitálu, abyste jako přibrzdili, pokud máte pocit, že dochází k nějaké finanční bublině. Teď centrální banka vlastně doporučení založené na zprávě o finanční stabilitě, aby banky zpřísnily půjčování, zejména v oblasti hypoték, a dávala nějaká jako doporučení v oblasti loan to value ratio. A momentálně se vede diskuze o tom, jestli by to nebylo jen doporučení, ale tu pravomoc by ČNB měla ze zákona, aby mohla nařídit bankám, jaké ty poměry mohou být. Takže to jsou ty takzvané macroprudential tools. Pořád tady ale zůstává otázka, jestli by v okamžiku, kdy se, čistě technicky, když se sejde nějaký, jak už je to v našem případě bankovní rada nebo Monetary Policy Council, tak pořád je otázka, jestli když se sejdou k otázkám měnové politiky, jestli by měli uvažovat o všem jako o celku a dívat se na finanční stabilitu jako celek, a vlastně cenová stabilita bude jenom nějaký subsegment, kterému se budou věnovat. A řeknou, fajn, tak tohle bude mix jako našich politik, tohle bude část jako měnové politiky a zvýšíme trošku sazby. A tohle použijeme třeba jakoby ty poměry loan to value ratio a řekneme, aby se zvýšil kapitál. A tenhle mix jako bude jakoby odpovídat tomu, co potřebujeme. Tak tohle se neděje a zatím jako není teda vyhlídka, že by se to dít mělo, a ani neříkám, že by se to dít mělo, ale je to bez pochyby předmětem sporu, a to je právě z toho důvodu, že pořád centrální banky ty dva mandáty vnímají odděleně. Nicméně jsou lidé a i centrální bankéři, kteří říkají, že přesto, že neznáme tu transmisi dobře, že stejně bychom měli použít jako měnovou politiku, a je to takový koncept leaning against the wind, prostě naklánět se proti tomu větru, ačkoliv ten vítr nevíme přesně, jak vane silně. Takže ten tábor je, ale zatím není jako dostatečně silný, takže zatím dneska jako platí, že centrální banka odděleně rozhoduje o tom, o nastavení měnové politiky, a odděleně diskutuje a rozhoduje o případné použití nějakých nástrojů v té oblasti makroobezřetnostní politiky. A to myslím, že jako pro ně hodně nová věc, ke kterému je dovedla krize, která jako myslím, že má nějaký vývoj. Tak jak se třeba před těma 10-15 lety hrozně standardizoval ten výkon cílování inflace, dívali jsme se jeden po druhém, co kdo dělá v oblasti komunikace, v oblasti rozhodování, v oblasti procesů, jak psát minis, jak psát zprávy o inflaci. A de facto už to potom bylo standardní instrumentárium a bylo to nějaké fine-tuning, a bylo to velmi standardizované. Tak to si myslím, že
pořád žijeme jakoby v tom standardu v té oblasti měnové politiky, ale ta finanční stabilita je jakoby velký otazník, který se nějak jakoby řeší a pořád jakoby ta interakce jakoby těch dvou světů, to znamená jakoby to soustředění se na spotřebitelské ceny a jako rovnováha na dalších trzích, tak to si myslím, že zůstává otevřené a pořád bude mít asi nějaký další vývoj. Tak, já jsem říkal, že nechci zabrat celý čas tím, že tady budu povídat, takže to berte jako jaký lehce akademický úvod do toho, co dělají, jako v případě, co trápí centrální banky a vy se ptejte, na co budete chtít. Tak, prosím. Ten svět je dobu jako dost globalizovaný, propojený a myslím si, že musíte sledovat, co se děje v ECB a i ve Fedu. A tak jako jak se s tím pasujete, už se trošku nakousnul. Oni, já už ne. Pardon, a i s tím třeba, že Fed má ty dva mandáty, že má to zaměstnanost, jako jestli to není takovej vlastně zvláštní závod. A jestli to má být závod měnové války. Já myslím, že takhle, třeba když já budu mluvit za sebe, já když jsem byl v ČNB, tak jsem se na třeba jako dolar ani moc nedíval. Ta expozice téhle ekonomiky je primárně vůči eurozóně a primárně vůči Německu. To, že to sem nějak doléhá, tak doléhá zprostředkovaně a je to spíš potom expozice Evropy na Spojené státy. Ale ten, jako zmiňujete tu otázku jakoby těch mandátů, že? Jakoby nebo definice toho mandátu, což je jakoby strašně jakoby zajímavý. Já si třeba myslím, a když jsem se o tom kdysi bavil s některými americkými centrální bankéři, tak oni by to asi třeba neřekli všichni, ale ti, s kterými jsem mluvil, tak říkali, no my víme, že to je blbost ten druhý mandát, jakoby z hlediska té nezaměstnanosti, jo. Ale my si netroufáme s tím jít do kongresu, protože oni by nás vyhodili. A jak to říkám, jeden nástroj, jako názor možná extrémní, zřejmě by s tím jako paní Jelen jako dneska nesouhlasila, ale pointa toho je, že tam jako máte strašně úzkou korelaci mezi vývojem inflace a výstupu, respektive nezaměstnanosti. Jo. A to z toho důvodu, že v okamžiku, kdy jste pod potenciálem, jako jsem říkal, že byla třeba česká ekonomika v roce 2013 a proto ČNB nějak reagovala, tak jste pod potenciálem a to je většinou spojeno s tím, že jako vám to tlačí dolů cenovou hladinu. Takže pro mě je to nějaká proxy, jestli budu dívat na vývoj inflace, tak pro mě je to proxy i pro to, kde se mi nachází výstup. Takže jestliže mě bude padat inflace, tak to znamená, že jsem pod potenciál nebo pod něj směřuju. A naopak. Takže tyhle věci nemusí být jakoby úplně synchronizovaný, ale v každém případě podle mě jsou velmi korelovaný. Takže ten mandát z hlediska nezaměstnanosti pro mě je jako duplicitní. Ale já jsem opravdu jako v tomhle jako cílovat inflace, ale jako myslím si, určitě budou na to existovat jakoby nějaký práce, jo, protože tohle téma srovnání třeba mandátu ECB, který taky jako konec konců říkají, máme dvoupilířový, a oni říkají, máme inflaci, což je z hlediska toho krátkého období, ale díváme se i na vývoj peněžní zásoby, což by nás mělo varovat před nějakými oblastmi jakoby finanční nestability. Právě oni říkají, jakoby dívat se na peněžní zásobu, to je ten nástroj, který nás má varovat případně před tím, že se děje něco na dalších, jakoby v dalších částech ekonomiky. Takže jako máte tady čisté cílovače inflace, máte tady dvoupilířovou jakoby mandát ECB a potom jakoby mandát Fedu. Já si myslím, že v dobách relativního jako klidu, když se podíváme na léta, já nevím, 95 až 2008, že asi v tom rozhodování by se nenašel jakoby velký rozdíl. A netroufám si to tvrdit jako během krize. Za prvý už jsem během krize v centrální bance nebyl, takže jsem to nesledoval tak v detailu a nevím, do jaké míry se třeba jako vedli na nějakých zavřených jednáních o tom debaty. Takže Fed to určitě v retorice používá, má to jakoby v mandátu, tak o tom takhle komunikuje, ale nejsem si jistý, jestli jako fakticky ten rozdíl v tom rozhodování je tak velký. Ten rozdíl, řekl bych, podstatnější je v tom, že pro ECB je těžší se rozhodnout a ten mandát byl nějak definovan, takže pro ně jakoby nějaké masivní intervence v podobě quantitative easing bylo daleko těžší jako rozhodnout a udělat a zdůvodnit si, že to smí dělat a neprošel mandát, když to ty Američani jako mají větší volnost a jsou daleko pragmatičtější. Jo. Tady máte přece nějaká jako politická omezení a svázanost těmi pravidly, která
která Evropa má. Tak tam z hlediska rozhodování ten rozdíl bez pochyby je flexibility v rozhodování. Ale jestli jako to vede jakoby skutečně, jestli ty mandáty, ta definice toho mandátu vede k jiným rozhodnutím, to si netroufnu tvrdit. Ale jsem přesvědčen, že na to musí existovat nějaký papery a pokud ne, tak by určitě měli zasadovat něco pustit. Tak, dále, prosím. Já bych chtěl znát nějakou transparentní odpověď na to, nakolik je Česká národní banka, Dánská, Švédská centrální banka skutečně nezávislá v relaci na měnovou politiku Evropské centrální banky. To znamená, byly nějaké zprávy o tom, že Česká národní banka může v podstatě tisknout českou korunu v podstatě neomezeně, za kterou nakupovat potom ty eura, ale otázkou je, zdali to opravdu takhle může dělat opravdu neomezeně, jestli to bude do půlky příštího roku nebo do čtvrtého čtvrtletí příštího roku a v relaci na to, kdy bude ukončen quantitative easing Evropské centrální banky. Jo, tak já vám dám odpověď, já vždycky můžeme mít pochybnosti, jestli je dostatečně transparentní, že jo, ale dneska jsem mimo, tak já můžu mluvit jakoby celkem volně. Ne, jako já jsem přesvědčen, že tu svobodu má, že centrální banky jsou v tom opravdu nezávislé. Dánská ne, Dánská má, jako Dánská, jak asi víte, tak na rozdíl od Švédska nebo České republiky nemá nezávislou měnovou politiku, byla zavěšená jakoby fixem s velmi malým jakoby tolerančním intervalem, takže ta vlastně jenom kopírovala politiku ECB. A to odráželo vlastně preferenci dánských autorit a centrální banky, kde třeba, já pamatuju, když byla guvernérkou Bodil Andersen a ta říkala, jako, přesto, že tím jakoby ztrácíme jakoby tu volnost v rozhodování o měnové politice, tak si myslím, že my jsme natolik, ta naše expozice je tak velká, že stejně jakoby tu volnost nemáme tak velkou, že já bych radši byla u toho stolu, jako u té uzavřené místnosti, abych věděla, jako co se jako v Evropě dohaduje, než mít tady tu pofidérní svobodu. Takže Dánové, to byl převažující asi přístup, to, co tehdy říkala Bodil Andersen, a Dánové to fixli a de facto kopírovali politiku ECB, ale nedokázali přesvědčit o tom veřejnost, která říkala, ne, my chceme dánskou korunu, takže vlastně jakoby formálně, jako měli, u nich to bylo jako formální nezávislost. Švédové a my ne. A když byste se podívali na průběh jako business cyklu a průběh jako inflace, tak během minulé dekády, tak byste jako zjistili, že ten cyklus není zdaleka synchronizovaný. Ale krize vlastně jako k tomu vedla. Teď nevím jak Švédové, ale myslím si, že my třeba s Německem dneska máme hodně synchronizovaný hospodářský cyklus, takže ten jakoby argument pro to mít nezávislou měnovou politiku je v tomhle oslaben. Ale jako jinak to, co centrální banka dělá, tak jako tam jako ECB má jakoby ten vliv, že samozřejmě tím, že je to náš hlavní obchodní partner a nejenom teda obchodní, ale i z hlediska jako platební bilance jako celku, tak pro nás jako politika ECB je relevantní, ale vstupuje jako jeden z těch parametrů do toho modelu a je možné se dohodovat, nakolik je významné. Ale není to jako určitě kopírování měnové politiky ECB, ta volnost je, ale nicméně zároveň znovu opakuju, jako tím, že máte sladěn hospodářský cyklus, tak máte menší důvody jakoby pro to, abyste používal nezávislou měnovou politiku. Teďko de facto intervenují obě centrální banky, ECB má quantitative easing, v našem případě je hodnější súrevizové intervence, pokud by situace v eurozóně byla taková, že inflace bude zůstávat nízko, že tam nejde jenom o to, jestli oni ukončí, neukončí. Jako jde o to, co se bude dít vlastně s inflací. Pokud byla příliš nízká, tak by to tlačilo, jako na naši cenovou hladinu a to by mohl být důvod jako pro to, aby centrální banka naše jakoby prodlužovala intervenční závazek. Ale intervenovat na oslabení měny můžete jakkoliv dlouho, protože můžete tisknout českou korunu. Vede to ale samozřejmě docela zajímavé debatě kurzového rizika bilance centrální banky, jo, protože jak si vlastně jako uvědomujete v okamžiku, kdy tady máte aktiva a závazky, tak vlastně pokud intervenuje centrální banka, tak ona prostě nakoupí
tady nějaká aktiva a proti tomu narostou pasiva. Ona stahuje vlastně z peněžního trhu eura a proti tomu emituje koruny, to znamená, že komerční banky si připíšou pohledávku za centrální bankou ve výši 100 a centrální bance narostou aktiva v zahraničních měnách. To znamená, že ČNB má strašně malý vlastní kapitál, jo, zanedbatelný, takže de facto dneska já nevím, jestli je to 98 nebo 97% jsou vlastně devizové rezervy. No a jako, to je jakoby ten problém, když to porovnáte třeba se švýcarskou centrální bankou, která nicméně také v okamžiku silné apreciace utrpěla velké ztráty, tak jakmile dneska, nevím, jestli devizové rezervy, jestli to někdo nevíte, budou 60 miliard nebo něco v eurech, 78 už dokonce. No. Tak to tom stačí, aby vám koruna posílala o korunu a máte okamžitě ztrátu 78 miliard korun. Jo, což z hlediska stability hospodářského výsledku není šťastné. Na druhé straně centrální banka tady není od toho, aby vytvářela zisk, takže před krizí jsme byli v situaci, kdy jsme měli negativní kapitál, kumulovanou ztrátu přes 200 miliard nebo kolem 200 miliard korun. Ale vlastně krize to zase změnila, takže depreciace korun během krize a potom ten interveční závazek, protože ČNB jako generuje nějaký zisk po mnoha letech. Ale čím víc naberete teda devizových rezerv, tím citlivější potom na pohyb koruny centrální banka je. Na druhé straně se dá ukázat, a i auditor se to samozřejmě zajímá, o jakoby stabilitu bilance a stabilitu centrální banky. Takže dá se ukázat, že v delším období, i když dojde k nějaké kumulaci ztrát, takže by to centrální banka v delším horizontu měla splatit. Jo. Ty klíčové parametry jsou vždycky domácí úrokové sazby, to znamená to, co platíte domácím bankám, a proti tomu zahraniční sazby, to znamená za co investujete, vývoj kurzu a výše devizových rezerv. A vždycky je nějaká kombinace, která zatím vždycky, nebo všechny simulace zatím vždycky vedly k tomu, které se hodně dělali v té minulé dekádě, že by to centrální banka měla splatit. Takže v tom ta intervenční schopnost na oslabení koruny, na rozdíl od bránění proti oslabení, je skutečně fakticky neomezená. Dopad je ten, že když ona normálně vytváří přebytek, kdyby nevytvořila tu zbeselou ztrátu, tak ten přebytek jde do státního rozpočtu. Jako já vím, že se s tím nemá počítat, ale je to vlastně věc, která tam v uvozovkách bude chybět, mohla by tam být. A druhá věc stranu, tam je to, říkáte, že jenom vy vytvoříte volný trh. Že vytvoříte volný trh, měny znamená, jakýkoliv spekulání můžou fungovat a tak dále. A pak najednou do toho trhu vložíte jednoho absolutně iracionálního hráče, který se vůbec nechová tak, jak by se ten tržní hráč tržně měl chovat a ignoruješ tam prostě vytváří obrovskou ztrátu, což samozřejmě všichni ostatní hráči vědí. Takže tam pak prostě vytváří to, že přesně ty spekulanti na tom v podstatě vydělají, a ten stát ve výsledku jako nějakým způsobem prodělá. Nebo obráceně. Já nevím, jestli na tom vydělají, tam na něj jako úplně zjeví, že by na tom nutně jako museli vydělat. Samozřejmě jako máte pravdu, neřekl bych, že to iracionální hráč, jak jsem se snažil vysvětlit to racionální rozhodnutí, a v tom ta centrální banka je predikovatelná, protože říkám, buď bude rezignovat vlastně jakoby na ten svůj mandát, a nebo tohle je jeden z nástrojů, který může použít. Takže jako buď půjde, jako já nevím, do těch záporných sazeb, quantitative easing, nebo zatím někdo nic moc jiného nevymyslel. Takže v té otevřené ekonomice ten kurz je jakoby možnost, kterou řada centrálních bank, nejenom česká, využila. A takže jenom nesouhlasím s tím, že je úplně, že iracionální, to je iracionální na tom Forexu. Nemyslím iracionální v rámci toho, jako člověk chce dosáhnout. No jasně, ale ona se drží pravidla, to znamená, nesnaží se intervenovat, nesnaží se hrát si na toho hráče. Ona řekla, já to držím tady, tečka, jo. A pak to nějakým způsobem uvolním, samozřejmě kolem toho ten exit sám o sobě bude určitě zajímavý a bude s nějakou volatilitou spojený. A to, do jaké míry tam spekulanti, jo, není pochyb o tom, že vytvářejí pozice a že to vypadá, že by to měl být free lunch, na druhou stranu, jako by to vyskočit z těch pozic, nemusí být úplně triviální, protože jak centrální banka upozorňuje, no tak ona vyluxuje vlastně eura,
a potom jako v okamžiku, kdy chcete vyskočit, tak ty euro na tom trhu nebudou. Že? Takže pokud Černo nebude prodávat, tak jako oni vlastně nebudou tak snadno úplně realizovat svoje, svoji pozici. No? Takže jako to, jestli ta první reakce bude oslabení nebo okamžitě posílení, já si třeba netroufnu vůbec předvídat, jo? Ale nejsem žádný forexový trader. Tam to je strašný vzduch, takže... Jo, máte pravdu. Jo, jo. Ještě? Ne, ještě. Já děkuju moc, já budu si dát něco pití. Děkuju za předložení. Můžu se zeptat, to je na vás osobní názor, která firma měná, si myslíte, že byla jako nejsilnější v roce 2017, která nejsla Nejsilnější, no, tak, která řekněme oproti stávajícímu stavu bude posilovat, jestli bude silnější. V podstatě se ptáte, no, jestli bude nahoru dolar nebo euro. Celý košík bude nejslabší a nejsilnější. V roce 2017 má to názor. Já se přiznám, že jako já moc jako nemám, protože mě to jedno. Jo. Já se dneska nedělám měrovou politiku, neanalyzuju to, na Forexu Interu se nepohybuju, takže já tak akorát jako koukám, kdy oslabí libra, protože mám syna ve Skotsku na studiích, tak aby vždycky přikoupil nějaký eura, když to trošku teda eura libry, když to spadne, tak to je teď můj jediný racionální zájem. Ale tak já vím jenom to, co víte všichni, no, tak momentálně vypadá jako dolar jako docela slušně, ale je samozřejmě velká nejistota, co nová americká administrativa bude ve skutečnosti dělat, tak si umím představit, že ten rok 2017 může být docela zajímavá volatilita. No. Jak se hlediska, to není samozřejmě euro, dolar jsou jakoby ty klíčové měny, ale ty libra bude jako velmi zajímavá, v okamžiku, kdy bude zahájen teda jako proces, tak si myslím, že velký potenciál na posilování tam asi není. Takže to, ale jako vemte si, že vlastně ten dolar a euro, tak oni mají tu volatilitu docela velkou, takže když bylo kolik 1,18, nebo když se spouštělo vlastně euro, jestli to bylo nějak 1,18, tak to jako by prorazilo, pak to šlo se jakoby zpátky, takže oni ty výkyvy jsou tam poměrně jakoby značný. Já ne, fakt nevím, no, tak všichni momentálně očekávají, že dolar spíš bude posilovat pod vlivem teda fiskální expanze ve Spojených státech, ale co přesně bude dělat nová administrativa, já si netroufám předvídat. A nejslabší měna, těch světové měny? Já nevím, co jsou světové měny, švýcarský frank, japonský jen, libra, dolar, euro, mám největší obavy o tu libru, no. Že budou rádi, když se bude držet tam, kde je, on musí představit, že až začne jakoby ten proces toho vystupování, takže že to může být jakoby další rána, kterou musíme dát. Tak tam vzadu. Myslíte, že tady si myslíte, že v České republice vzniká na trhu, kterou to jsme nějaká kombinátor, na třeba jako a to, jaké je zdraví, tak ona docela to reguluje, takže ale já jako znovu, já vždycky řeknu, to je jaký disclaimer, který jako vždycky začnu, jo, jako nejsem jakoby v tom expert, ale četl jsem zprávu o finanční stabilitě, byl jsem se podívat na prezentaci v létě, když to šéf finanční stability Honza Frey prezentoval, takže spíš odkážu. Pro mě jakoby ta nejlepší znalost, na kterou já můžu odkazovat, je ČNB. A ČNB říká, ano, my máme obavu z toho, že by mohlo docházet jakoby k nárůstu bubliny. Snaží se být forward looking, takže neříká, je to teď strašně přehřáté, ale říká, mohlo by se to významně přehřívat. A proto právě dala v létě doporučení komerčním bankám, aby drželi loan to value ratio na určité úrovni, aby podíl úvěrů, aby nepůjčovali přes 100% loan to value ratio, aby jako v té úrovni 85 až 100 jako bylo jenom část toho portfolia a snaží se teď ČNB intenzivně o to, aby měla pravomoc ze zákona o tom rozhodnout. Takže
Já jenom můžu opakovat, pro mě v tomhle opravdu spíš směrodatný názor ČNB, já jako nemám žádnou vlastní expertizu v tomhle okamžiku a ČNB říká, ano, my si myslíme, že jsme někde na začátku nějaké bubliny a snažíme se jí zkrotit. To, že ten trh zkročíte úplně v okamžiku, kdy je tam jakoby ta nálada, jakoby, jak se říká, pobíčí, tak to třeba tak to stlumí, jo? Ono zase jako to úplně zarazit to, kam se ten jako trh posouvá, taky není úplně dobře. Takže nějak vytváří nějaká omezení právě v té oblasti makroobezřetnostních nástrojů, které do jisté míry by fungovat měly. Ale že by to jako totálně vyhladilo a že by jsme do budoucna, stejně jako nikdy nebudeme bez hospodářského cyklu, tak ani nebudeme úplně bez finančních bublin, ale jako ta snaha je to utlumit na nějakou rozumnou úroveň. A řekl bych, že my jsme možná měli kliku v tom, že když přišla krize, že taky už se tehdy ten nemovitostní trh začínal přehřívat, ale určitě ne tolik, co bylo třeba ve Španělsku, takže ta rána, kterou ten trh dostal, nebyla tak enormní. Zastavily se projekty, spadly trošku ceny, ale nebyl to nějaký propad o 30-40%, který je jako možné vidět někde jinde. Já se chci jenom zeptat, vlastně Česká národní banka je vlastně dozorčí orgán nad směrnama. No, dohledový, no. Takže vlastně v centru Prahy, všechny směrny mají hodně vysoké poplatky, třeba 25%, je tak nějak obvyklý. Mají to tak nějak, já jim sice nějak sledovali nějaký ty, na internetu nějaký ty videa, jak to ty lidi, ty novináři, jak to jako testujou, jak to ve skutečnosti chodí, tak ta národní banka s tím nic nedělá. Dělá si jako docela dost, jo, protože zaprý se hodně zpřísnila regulace, centrální banka, ona to drží jako hodně posílila jakoby i personálně, těch směnáren je strašně moc, jo? Takže vy jako pokud nebudete mít armádu tisíce lidí, abyste to byl schopen kontrolovat prostě několikrát do roka, tak nemůžete garantovat, stejně jako nemůže policie garantovat, že nikdy někdo nepojede rychleji, což je předepsaná rychlost, tak ČNB nemůže jako garantovat to, že nikde se někdo nepokusí dělat neférově. Ale dává, a oni myslím, že uveřejňují výsledky správních řízení, dávají pokuty, upozorňují na nekalé praktiky, dívají se i na to, jak velkým písmem, kde je co uvedený, vedou se řízení o tom, jestli jako dali podepsat klientovi směnáři, dali podepsat poučení a jestli to dal ve správný okamžik a dřív, než vlastně měnil peníze. Takže jako dělá, no, a jestli jako, asi vždycky můžete říct, jako dělá, že nedělá to, že by mohla dělat víc, a vždycky je to nějaké. Výše poplatku to nereguluje, jo? Jako reguluje ten code of conduct, to znamená to, co by měli dělat, aby to bylo transparentní a asi lidi si to mění, protože v bance by to bylo ještě dražší. No, je to takový dlouhodobější problém, že si 20 let, jakoby ty turisty jsou tady jakoby uvedený v omyl, se dalo říct. No já s váma úplně nesouhlasím, já jsem se tam udělal jako toho hodně, jo, čili opravdu se to strašně zpřísnilo, jako je tam jako nějaká kapacita, já nedokážu říct, jak to velká, a jenom vím, že tam takhle vy máte stejně jako v řetězce, jo, protože jako v rámci těch řetězců jako někdo bude podvádět, tak jakoby poletí, takže protože ten řetězec potom je odpovědný a s nima se vedou správní řízení a dostávají jako docela velký pokud. Je zvláštní, že psa legální takový dvě tabule. Na té jedné tabule je napsané toto není v podobný místě, jako jsou tam takový jasný kurzy. Takže prostě, jak to je Musí mít, ale já teď tu regulatorku neznám z hlavy, ale oni musí mít uveden kurzovní lístek, jo, musí jako vydat poučení, takže jako ta regulatorka je, já jenom říkám, jdou po nich, jo. Jestli vy mi řeknete, a tamhle nějaký novinář natočil, že tam někdo podvádí, jako, jo, to jako ne, já to nebudu rozporovat, asi jo, je to nějaká nevědická věc, jenom říkám, že se na tomhle poli toho udělalo jako by strašně moc, jo. A prostě se to zpřísnilo, čem by se tomu věnuje a dává docela velké pokuty. Takže jako děje se, znovu říkám, jako nebudete někdy garantovat, že to, ale tak jako řekněme, pořád směnárny asi vycházejí jako teda líp, než si budete vyměnit do banky, jakby, jako těch banka poboček je dost, takže můžete jít do banky, ale tam ten kurz bude, je typicky spíš o něco horší. Nebo jak byste vysvětlil, proč lidi, pokud by tak byli okrát,
okrádám, proč jdu do banky. Tak ne, jako... tak mluvili jsme o centrum Prahy, jako o Václavách. Tam máte jsou... spousta bank, tam je spousta pochaček, proč byste nešel do banky? Banky mají, tam nejde o ty kurzy, tam musí odložit ty směrny, mají ty poplatky třeba 20% ne, znova, jako, tak jako pokud se směním jako levnějc, bance, tak bych šel do banky. Ale tak ten turista to není, ten turista. A jako, já jako chci se jdu vždycky do banky, tak jak každý, jako pokud turista neví, že může mít v bance, tak já nevím, jako, to nemám, co bych mu poradil. Nevím, já jako nejsem schopný říct, než jako jenom vím, jako, že se vedou, jako, že dostávají docela velké pokuty a že jako docela jako s tím mají... Praxi jsi tam prodali, tak tam můžu říct, ten poplatek je napsaný černým písmem na malém mokrém pozadí, jako ty takový... Oni, centrální banka hlídá i tady to, to znamená, vždycky dostane jako fotodokumentaci, pokud to není uvedený jako zřetelně, takže je to pokutovaný. Znova říkám, nemůžete mít jako každý den tisíc lidí, aby každý den šli zkontrolovat směnáru, když se otvírá. Ale jako přesně za tyhle věci, co říkáte, jestliže to není zřetelný, jestli to schválně dávají na sluníčko, abyste to nedalo přečíst, to jsou všechno jakoby věci, které centrální banka stíhá. Ale neříká, ale zároveň říkám, jako asi neposlíhá všechno. Zajímal váš názor na zařazení čínského yuanu do SDR měnového koše vlastně s tím souhlasíte? Politické rozhodnutí. Já jako bych yuan do devizových rezerv nikdy nevzal. Podle mě to není globální měna. A takže já si myslím, že to je čistě politické rozhodnutí. Ústupek a jenom. Já bych se chtěl spýtat, že si myslíte o zpřísnění regulací do tom projektu, po víze, a o tom, že by mal No. Já jsem teď byl, teď jako mám nějaký projekt ve Spojených arabských emirátech, jo, jenom neutíkám vám od otázky, já se k tomu dostanu. A pro mě jako je to hrozně zajímavé jako srovnání, že ve Spojených arabských emirátech máte legislativu, která upravuje fungování bankovního trhu a centrální banky, zákon číslo 10, který má 48 stránek. A ono to není tak dávno, to pár desítek let zpátky, kdy regulace finančního trhu v Evropě taky nevypadala jinak. A bylo to spíš pár desítek stránek a pár lidí v dohledu, kteří se tak trochu dohlíželi. To je rozdíl mezi systémem, který je autoritativní a kde máte nějakou autoritu, která rozhodne a pak nepotřebujete komplexní pravidla a potom systém, který je založen na pravidlech. A my jsme systém, který je založen na pravidlech a ten svět je komplexní a tím pádem i ta pravidla jsou komplexní. Takže tím vám odpovídám na to, že ano, ten nárůst regulace je enormní, takže občas i soukromně někteří regulátoři přiznají, my zabijeme finanční sektor, nebo vlastně ten tlak je takový, že on se mění a bude z něj něco jiného, budou tam možná jiní investoři, protože tam nebude výnos kapitálu, který býval. Zároveň je otázka, jestli vůbec při té komplexnosti těch pravidel se dají vymáhat a při tom reportingu stojí to jako by velké náklady a hodně kapitálu. Ale zatím jako svět na to nenašel jakoby jinou odpověď, jo. Před pár lety Andrew Halbate z Bank of England, který jako je tam na oblast finanční stability, tak měl zajímavý paper, kde právě poukazoval ten nárůst komplexnosti regulace a říká, a to je blbě, jako my bychom s komplexností toho světa neměli bojovat komplexní regulací, protože to stejně není řešení. Ale vlastně nenabídnul jakoby co by bylo to řešení. Jako, zatím nikdo nepřišel s nějakým jednoduchým pravidlem typu leverage ratio, to je prostě spíš doplněk, ale ta regulace se vyvinula tak, že je to založeno na nějakých rizikově vážených aktivech a vlastně s tím se pojí jako hrozně složitá regulace. Ale v okamžiku, kdy vlastně by ty regulace a dohledy jakoby ustoupily od toho hodnocení rizika, tak vám vypadává z toho strašně důležitý aspekt. Takže tam je to jako dot Frank, samozřejmě v Evropě je to CRD4, taky strašně komplexní regulace. Bohužel jako na mnoho otázek, které tady padly, nemám úplně dobrou odpověď. Jo. Ten svět se tam dostal, finanční sektor říká, je to moc, jako příliš velké náklady, takhle už jako není možné fungovat. Pamatuju, to už je mnoho let, kdy zdaleka ty jako
jakoby ta regulace nebyla tak tvrdá, tak šéf jedné z globálních bank říkal, když byl dotázán, jestli má pro ně regulace nějaký význam, on říká ne, občas uděláme chybu, ale my si pak už ji příště neuděláme, my se jako učíme sami. A vlastně ta regulace dělá jenom to, co já bych udělal stejně, to znamená reaguje na tu chybu, kterou jsem udělal a jako nezná, není schopná předvídat tu příští. Jo. Takže to je takový ten základ té kritiky, že stejně bojujete jenom proti těm válkám a proti problémům, které znáte a nejste schopen identifikovat, které přijdou. Proti tomu zase lze namítnout, ano, ale jestliže budu mít dost kapitálu, jestliže budu mít pravidla, jakým způsobem řešit situaci, když je banka v problémech, tak by mě to mělo pomoct, když přijde problém povahy, který já v tomto okamžiku ještě neznám. Takže Dodd-Frank, jasně, nejenom tam, prostě všude ta regulace je komplexní, strašně složitý pravidla. Ten sektor se mění, ať už sektor bank, které dostávají zabrat nic, ale i pojišťovny, které jdou jakoby v závěsu. A jako když to zruší, tak se asi nic moc, co by se stalo. Asi docela jakoby velká regulatorní arbitráž, jo? To je jakoby jedna věc, protože pokud by někde ten režim byl výrazně jakoby volnější. A jako v dohledné době by se asi nestalo nic. No. Všechno to je jakoby příprava a prevence proti nějakému problému, který může nastat, který jako příštích 20 let jako nastat vůbec nemusí. Takže když zruším regulaci, zruším Dodd-Frank, když jako dneska by tady vláda rozhodla, že zruší pravidla silničního provozu, jako nechme radši světla, aby teda aspoň červená, zelená svítila, jo, ale třeba jako rychlost, jak se může jezdit rychle, tak by se asi jezdilo trošku rychleji, ale asi by se ten, jako, ta doprava nezhroutila. Asi by lidi jeli nějak rozumně, nepojedu prostě 120 tunelama, protože to je prostě blbost, že? Takže ten argument je, že ten, kdo se pohybuje na tom trhu, že mu rozumí dostatečně dobře, a že se bude chovat dle zdravého rozumu a nepotřebuje na to regulaci. Ale jako v nějakém okamžiku by to zase zřejmě dospělo do momentu, kdy všichni začali jezdit až příliš jako tak. Tak, vzadu dám. Máš názor na prosímství o sedání se, že jsem o tom nepřemýšlel, to, co říkáte, protože ta vaše otázka už je taková návodná, tak samozřejmě z hlediska toho centrální banka bude jakoby, jako blbé situace jakoby v tom, že to může vypadat, že to dělá pod tlakem a že když Trump řekl, dělají to blbě, ta politika nízkých úrokových sazeb je špatně, takže oni teď budou, jakoby, budou v podezření, že jako je to ulidla Trumpovi. Ale umím si představit, že by skutečně velmi objektivně reagovali jako na inflační očekávání a na to, co se momentálně v Americe děje. Takže lze si to představit a nevnímal bych to nutně jako nějaké ohrožení nezávislosti Fedu. No, mohl by to být logický krok s ohledem na nárůst inflačních očekávání v Americe. Tak, myslím, historicky a není příliš daný intervencemi, jo? Protože stejně, jak jsem tady ukazoval schematicky, jak probíhá intervence, tak ona nakoupí eura a vlastně proti tomu se vytvoří, aby ta likvidita zůstane jako do značné míry v bilanci centrální banky. Takže vlastně vy nafukujete bilanci centrální banky, což platí i v případě těch režimů quantitative easing, takže i Američani ECB, tak jim se strašně nafoukly bilance centrálních bank. Jo. Takže ten přebytek likvidity tady dan historicky, ten náš sektor je hodně likvidní, jsou vysoké úspory,
a ty banky, jako je Spořitelná, ČSOB, Komerční banka, které mají tu likviditu největší, tak samozřejmě při těch úrokových sazbách mají momentálně jakoby velký problém, jak ji umisťovat, jako dřív nakupovali, jako musí být relativně konzervativní, takže v okamžiku, kdy jako mám velkou část bilance, jsou likvidní aktiva a nemám proto momentálně jakoby jako dostatečnou poptávku po relevantních jakoby půjčkách nebo úvěrech, tak to umisťuje na jakoby v oblasti dluhopisů, zejména státních dluhopisů, no a jako jestliže jsou jako na úrovni, tak teď se to trošku točí, otáčí, ale jako bylo to v záporných hodnotách, tak je to problém, nejenom pro banky, ale samozřejmě jakoby pro pojišťovny a penzijní fondy, jo. Takže kdyby tahle situace dlouho trvá, to pro ně znamená, ale není to jakoby nutně důsledek těch intervencí, jo. Tento přebytečnou likviditu nevytvořil, tady bylo už před krizí. Já jsem tam to právě učil. Článek minulý den, tak nějak pana Krále a pana Huba, který byl z Gerfers, tak jsem byl tam sami vysvětlují, že to rozdíl mezi první bází a první zástup, a jsou to právě vyšší švět. Ale připadlo mi tam to číslo, že dneska na přebytek likvidity je zhruba 1000 miliard, přičemž polovina toho zhruba jde na vrub dobrodutí věřových intervencí, což to přesně přijde, tak to je zahrbatelný číslo. Spíš mě jenom tehdy zajímalo, to opravdu z toho vyplývá, že to na dvojnásobné úrovni, to jako pro mě je trošku překvapí, protože bych čekal, že jako většina toho opravdu zůstane jako v bilanci centrální banky. Jo. Částečně se to může rozprostřít, ale tak jako proto to centrální jako banky dělají. Ta ECB tam tu likviditu tlačí jako s tím, že sice jako část skončí v bilanci, ale že trochu likvidity do toho systému natlačí. Jo. No v okamžiku, kdy se to, jako tam není, jako nic se nestane přes noc, jo, na rozdíl od jakoby operací typu, že když v Americe začali spát likviditu, když to byly jenom operace typu repa, no, tak to máte třeba na 3 měsíce a potom to doběhne a ta situace, ta krizová se skončí, tak se to vlastně jakoby ta likvidita vypaří. Že? Tady to jako není tak jednoduchý, takže buď ten systém tu likviditu střebá, tak jak ekonomika bude nahoru, ale jinak jediná cesta potom je, aby centrální banka prodávala devizové rezervy, ale šla proti, což neudělá. Jo. Takže tam je spíš už zase jenom takový jako technický moment toho, že když už máte devizové rezervy, tak zejména v okamžiku, se zvednou úrokové sazby ve světě, tak oni vám porostou pořád, protože vy máte vlastně výnosy z devizových rezerv, takže se pořád zvyšuje jakoby to kurzové riziko. Takže tehdy jsme dělali to, že jsme se snažili prodávat aspoň ty výnosy, aby devizové rezervy jakoby nerostly dál. Takže jako v okamžiku, kdy jakoby pomine ten problém toho stavu, kde ekonomika je, tak by se likvidita měla postupně jakoby v tom systému střebat. A navíc jakoby tu nadměrnou likviditu opravdu drží jakoby primárně ty velké banky, a ty u těch menších se jakoby nedostává. Ale jinak jako pravda je, že my jsme jako sektor čistý věřitel, takže bankovní sektor jako čistý věřitel, takže jako máme expozici směrové. Já bych vás poprosil o poslední dotaz. Jo. Je-li nějaký, tak tady poslední. Jste se ptal, proč se nepřistoupil k těm kontrmanech, že tam sám na no hlavní problém je určitě odvaha. Protože představte si, co centrální banka tady zažívala, když se rozhodla jako o intervencích. Jo. Neumím si představit, co by se dělo, kdyby jako nastartovala vrtulník a začala jako by sypat peníze. Jo. Takže ne, tak to už je, tam jsou i technické věci, je to trochu kvazifiskální, musela by to být dohoda s vládou, asi by to měla být jakoby... No, nevím, já se přiznám, že tím, že už jsem tam nebyl, já si myslím, že asi nějaký akademický debaty o tom vedli. Ale vlastně ani nemám technicky jakoby myšlené, kde to přesně probíhalo, jestli by to jako měla být jako opravdu centrální banka, nebo jestli by to mělo být jakoby vláda, do jaké míry je to kvazifiskální výdaj, jestli by to měla dělat centrální banka.
ale jako nikdo si na to nikde moc jako netrouf, jo. Jako, kromě jako Mongolska třeba, kde peníze rozdávali, ale jenom protože čekali, že budou mít vysoký příjmy z toho měděného dolu jejich a suhlí a pak přišla, takže rozdávali poukázky před volbama, chodili pro peníze do banky, ale nebylo to teda vůbec jako dobrý, jak se ukázalo, nápad, no. Ale to byla úplně jiná situace, jo, takže to nechci srovnávat. Ne, já myslím, že jako, to by muselo být opravdu hodně těžký rozhodnutí něco takového udělat. Ale zeptejte se vlastně jako z členů bankovní rady, no, jestli o tom debatovali jako seriózně a proč ne, no. Tak to už je třeba být jako u těch debat a mít to jako prodiskutovaný jakoby i o těch jako technických aspektech toho, jestli to jsou technické důvody. Technicky by to podle mě šlo. Stejně tak jakoby zákonu sazby, ale otázka je, ty zákonu sazby vím, že na to je hodně negativní sentiment, že to pak vytváří jako větší distorze na finančním trhu, než to skutečně sluší. Tak jo, tak já vám moc děkuju za pozornost a to, že jste vážili cestu takhle večera, vydrželi v tom teple tady, který je. No, díky moc.